Ale ty si mi stále neodpovedal na moju otázku. To bola ktorá? Už som prepáčil, že som preskočil. Že prečo si sa prihlásil do Prečo sa prihlásil? Príde mi cool predstava, že raz budem sedieť na verande so svojimi vnúčatami a budem taký, že... No, deti, pozrite sa, nebol dedo. Takto som vyzeral v vašom veku. Ale vieš, že v prvej sérii, však tá Laura s Martinom, tak oni sa vzali teraz, to no, si vedelo to? Hej, sledujem to. A z druhej sú tuším, že 4 páry, čo stále držia, čo je akože... Trvá ti dlho, kým sa zamiluješ? Takto. Fakt? Mm-hmm. Z mojej skúsenosti dievčatá, do ktorých som sa zalúbil, že takto, tak to vždycky dopadlo, že nejako, alebo zle, vyslovene. A dievčatá, ktoré som práve, že najprv bol taký, že no, neviem, a úplne som to... Tak čo, si do mňa zamilovaný? Deco, tricky question. Som rada, že si vybral mňa. Uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale strašne sa mi páčila energia a bola ju cítiť už len z prvých slov. Dúfam, že z toho niečo bude. Když prišiel Lou, tak jsem vystoupila. A on byl vlastně jediný kluk, který jsem vystoupila. Když přiběhl, tak to bylo takový, že fakt ve mně úplně tak něco luplo, nebo já nevím, co je, víš, jak to mám vyjádřit jinak. Jsem si řekla, wow, to je dobrý. No, ale on si teda vybral Ráchelku a upřímně nějak mě to nemrzí, jsme na začátku, takže uvidíme, co se ještě bude dít. Chápu. Ale tím jako samozřejmě nechci říct, jako, že teďka budu tíhnout jakoby čistě k němu. No jasný. Se v páru s tebou, já jsem ráda za to, že jsi mě vybral. Dobře, rád slyším. Jak vidíte na první pohled, Chris vypadá sám jako amor. Už mu chybí jenom luk a šíp, aby zasáhl některé z vašich srdcí. Jeho největší vášní je tenis. Je z Ameriky, ale má české rodiče a chce Češku. Chrisy, jsi připraven najít Češku, tu svoji, tu pravou, tady ve vile? Já jsem velmi připravený. Dámy, pokud vás Chris něčím zaujal, až řeknu teď, vystoupíte z řady a uděláte krok vpřed. A ten okamžik nastává právě teď. Kvůli napätiu jsme dievčatám v skutočnosti prilepili podpätky k podlahe. Takže ani na podruhé nic, dámy. Necháváte si ty dveře možná až moc do kořán, abyste se na konci nedivili. Každopádně, Venice, proč ty jsi si třeba neudělala krok vpřed? Jeho energie je samozřejmě úžasná a nádherná, ale jak jsem říkala, já jdu po hnědých očích, hnědých vlasech, hnědých bousech a to je přesný opak. Ale co taková Majka? Tady bych ty blonděté děti viděla jako možnost. Tak já jsem sice blondýna, ale ne Češka, takže... Asi a takhle. Tak Chris bude muset vstoupit ze svých požadavků možná. To znamená, teď je řada na tobě, Chrisy, a ty povíš, kterou dívku si vybíráš. Nejvíc se mě líbí blondýnky. Ona má Honzu. A tak... Zatím, no. Ale přesto si když... ji můžeš vybrat. Přesto do toho můžeš zasáhnout. A ty jsi moderátorka. Tak já půjdu se Slovenkou. Bravo, já říkám, kurňa volba. Polip svému partnerovi část těla, kterou má podle tebe nejvíc sexy. Hlavně se nehambí. Já jsem o tom těm. Já jsem ho posila, prej. Okej. Tak to je lehký. Chris mi dal pusu a bylo to také milé, spontánné. Jakou část těla bys vylepšil na svém partnerovi? Dávej tu pozor. No a co teď, či mám si zjít úkol? To je na tobě. Kámo. Radši jo teda. Polip sám sebe v zrcadle. Konečně první bosk, pri ktorom cítit zalúbenosť. Trošku předehry sám se sebou. No. Tak si tam Honču. A jdeme na další zprávu. Podvedl si někdy svého partnera? Tak vzhledem k tomu, že jsi měl jediný vztah, který trval měsíc, v 15 je tak nepodvedl, nestihl jsem to, takže ne. Hra byla dobrá, byl jsem rád, že jsem nedostal nějakou zapeklitou otázku, že jsem to měl docela lehký, takže hru jsem si užil. Prosím, ať je to něco normálního. Jaké je nejzvláštnější místo, na kterém jsi měla sex? Tak to mě taky zajímá. Jsi to druh. Bro, to je pohoda. Kde spím? Jo, tohle je hezký, ale... To nejsou to moc velký postele. Honzo, rychle si to přehoď, jo? To snad ne! Kolik ty roz...
Ty snad není možný. To snad není možný, Sandro, ale... Jak jistě víte, Love Island je místo plné lásky, ale taky místo plné překvapení. Milých i těch horších. A navíc jsme ve třetí sérii, takže pokud si někdo z vás myslel, že naprosto přesně ví, do čeho jde a co ho tady čeká, tak já vás ujišťuju, že letos bude všechno jinak. V tuhle chvíli, Adriano, ty budeš jediná z dívek, která zůstane tady u ohniště. A vás ostatní holky poprosím, abyste odešli do vily a zavoláme vás zpátky, až nastane ta správná chvíle. Adriano, tebe poprosím, aby si vstala a šla na značku naproti mně.